z VIP zóny. Druhý ohňostroj Francie, který byl minule vítězný, který zvítězil, měl první místo, takže uvidíme, jak se předvede letos. A jestli letos bude i lepší a porazí ten český, který byl v sobotu, dnes je středa 14.6. Máme dvě VIP lístky do VIP zóny. Brno. Na telefonní lince je Jitka Kučerová, kterou zdravíme. Pěkný večer, jak to tam bude vypadat za těch 24 minut? Dobrý večer, myslím si, že na počasí, na ohňostroj počasí optimální, na obloze, ale to je celkem nezajímavé, sice nějaká malá oblačnost, strážky, ale což je podstatné, nečekáme. Vítr buď bude bezvětří, nebo může foukat jenom takový slaboučký ze severních směrů, možná trošičku může rušit, že bude vyšší vlhkost vzduchu, takže teoreticky nějaký dým nebo kous toho ohňostroje by se objevovat mohla, ale snad ho nebude moc, takže si určitě ohňostroj všichni užijte. Užijeme si to, děkujeme, důležité je, že bude fantastické počasí pro tento ohňostroj. Moc děkujeme, naslyšenou. Naslyšenou. Jitka Kučerová, Český hydrometeorologický ústav, pobočka Brno, o tom, že nás čekají ideální podmínky na dnešní ohňostroj. Světlo, oheň se k ní může přiblížit, ale nikdy se jí nedotkne. Oba živly se navzájem krotí. Během představení se dokonce letmo přiblíží a tvoří jeden celek, ale voda plamenu hasí. Tento vášnivý příběh prokládají různé emoce. Vlny světel, žavé rytmy a ohnivý déšť zavlní brněnské nebe. Máte se na co těšit? Už si hledejte to nejlepší místečko ke sledování dnešní show. Nad hladinou brněnské přehrady první světelný efekt, který nám oznámí... No ale už moc neodkázejí, se už pak se rozpou ty lidi. A zároveň nasměřuje váš zrak na správné místo odpalu. Tak mi to zabere kamera. Za okamžik to pěkně živě na krokodýl odpočítáme. Už přicházejí ta porota. Připomínám, že budeme odpočítávat první světelný efekt krokodýláci. Jste připraveni? Schválně. Za malou chvíli jdeme odpočet. A jdeme odpočítávat, připravte se. Pět, tři, dva, jedna, teď. Dámy a pánové, 10 minut do začátku. Ale jo. Teď už Alexandra Janoušek Kostřicová za titulárního partnera RegioJet ze skupiny Student Agency. Zdravíme všechny diváky festivalu Ignis Brunensis a přejeme vám krásný zážitek u ohňové show. Těšíme se, že se s vámi v létě potkáme na palubě našich vlaků a autobusů. Ať už se s námi vydáte do Chorvatska, Vídně, Budapešti nebo do Tater, je pro vás připraven prvotřídní servis. Good evening to all of Ignis Brunensis Festival visitors. We are wishing you to have a great time at today's fire show. We are looking forward to see you on board of our trains and buses. Whether you decided to travel with us to Croatia, Vienna, Budapest or the High Tatras, we have a first-class service ready for you. Alexandra Janoušek-Kostřicová, on behalf of titular partner RegioJet from Student Agency Group. Večer na brněnskou přehradu, kde už napětí se dá doslova krájet. Za malou chvíli nás čeká druhý světelný efekt, který nám oznámí 5 minut do začátku ohňostrojné show. Za okamžik budeme odpočítávat. Pokud máte to správné místo a jste připraveni, naladěni na dnešní soutěžní ohňostroj Francie. Že v tuto chvíli jdeme taky odpočítat druhý světelný efekt, který nasměřuje vaše oči na to správné místo, kde si užijete dnešní ohňostroj. Připravte se, jdeme na to. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, teď. Pět minut do začátku. Právě teď promluví Arnaud Furil, ředitel a designer Poclux Factory Francie. Bonsoir tout le monde.
Nous sommes très heureux de revenir au lac de Brno. Přeji všem dobrý večer. Velmi rádi jsme se vrátili k vám na Brněnskou přehradu, abychom vám představili novinku z naší pyrotechnické tvorby. Ohnivý polibek vody. Stejně jako u Romea a Julie, milostný vztah vody a ohně odsouzený k zániku. Doufáme, že se s námi budete dobře bavit. Krásné léto vám všem. Good evening, everybody. We are very happy to come back to Brno Dam to present our new pyrotechnic creation, Fire Kisses Water. As for Romeo and Juliet, an impossible love story between water and fire. We hope you will have a good time with us. Happy summer to all of you. Arnaud Furiou, director and designer of Poklux Factory France. Za malou chvíli ho jdeme odpočítávat. Připomínám, za okamžik startuje a odpálíme ohňostroj Francie. Ale ještě předtím poslední, třetí světelný efekt. Kolotoče už zase taky. Jdeme odpočítávat. 5, 4, 3, 2, 1, teď. 2 minuty do začátku. No, tohle bylo hodně vysoko. Tam už ten reprák nevadí, to už bylo hodně vysoko. On tý tmě už ani není vidět, ten reprák, takže... Jeho muzikál má název Ohnivý polibek v vodě a jeho designerem je Arnaud Furiou. Nezapomeňte nám potom dát vědět, jak se vám líbil dnešní ohňostroj. A hlasuje se na Facebooku Ignis Brunensis Oficiál a na Facebooku Rádia Krokodýl. Přejeme vám za tým organizátorů a Rádia Krokodýl příjemnou zábavu. Zazní hymna Francouzské republiky, poté znělka Regiojet Ignis Brunensis, následně zvony z katedrály svatého Petra a Pavla a potom samotný odpočet. Dámy a pánové, milé děti, prosíme, povstaňte. Za malou chvíli zazní hymna Francouzské republiky. Ladies and gentlemen, dear children, please stand up. The anthem of France will be played.
slyší nějaká bouřka. Se to říká do té dálky.
ohňostroj z Francie dnes. A sledujte nás zase v sobotu. V sobotu bude dronová show i ohňostroj. Dronová show bude teda v sobotu od nás zase živě ve 21.50, pokud se zase kvůli povětrnosti podmínkám nesmění. Podle počasí prostě čas, že minulou sobotu to bylo ohňostroj a ve 22.30 bude ohňostroj, který představí ohňostrojci z Norska. A pak za týden, příští středu, bude poslední soutěžní ohňostroj a ten bude ze Švédska, ohňostrojci. Užili jste si druhý a přehradní ohňostroj 26. ročníku RegioJet Ignis Brunensis. Světové přehlídky uměleckých ohňostrojů a letošní speciální edice Winner of Winners, kde se představují ti nejlepší z nejlepších vítězové posledních ročníků. Dnes Book Lux Factory Francie. Dejte nám vidět, jak se vám ohňostroj líbil na Facebooku Ignis Brunensis Oficiál a na Facebooku Rádia Krokodýl. Hlasuj a vyhraj jízdenky vlakem nebo autobusem RegioJet do Budapeště. Světová přehlídka ohňostrojů RegioJet Ignis Brunensis pokračuje na přehradě hned tuto sobotu 17. června druhou dnovou show s názvem Záhady světa a ohňostroje Norska s názvem Nordic Noir a příští středu Švédové. Více na ignisbrunensis.cz. Jinak za mě hodnocení, kdybych já měl hodnotit, tak sice Francie měla taky pěkný jako efekty nebo to, ale zatím se mi líbil víc ten sobotní český ohňostroj. Vašku, jak se ti to líbilo tobě? Bylo to velmi pěkné a velmi váhám, co bylo hezčí, jestli Francie, která měla velmi pěkné jiné barvy, velmi pěkné rozdělení, a nebo Češi, kteří měli krásně sladěný ohňostroj i s hudbou. Ano, Francouze měli také pěkně sladěný ohňostroj s hudbou, ale Češi to podle mě měli lépe. Že jo, takže seš spíš pro Čechy nebo pro Francii? Hele, nevím, asi spíš pro Čechy. Že jo, takže to máme tak na stejno. Já taky právě, no, takhle. Tak fajn, tak se uvidíme v sobotu ve 21.50 při dronové show, pokud se nezmění povětrnostní podmínky a nebude to pašťovat po ohňostroji a ve 22.30 pak ohňostroj. Teď jsem zapomněl, jo, Norsko. Takže se budu těšit sobotu, mějte se a děkuji za sledování. Snad obraz nebyl sekanej, doufám, že signál byl v pohodě.